Mami, já nechci chodit do školky. A proč ne? No, protože když se tam stane něco, co sama neumím zpracovat, potřebuji jít za tebou do bezpečného prostředí. A teď tam máš hodnou učitelku. Ta je přeci moc fajn, můžeš jít za ní. Ale to je učitelka, to není moje maminka. Abych mohla svoje emoce projevit a nedržela je v sobě, což víme, že je škodlivý pro duševní a emocionální vývoj, potřebuji se cítit v naprostém bezpečí. A tak se cítím zatím jenom s tebou. Jsem ještě moc malá, abych si dovedla stejný bezpečný vztah vytvořit s někým cizím. Pamatuješ, když u nás byla Lenka, která mě někdy hlídá? A byla tu i moje kamarádka Tereska a její maminka? Lenku mám moc ráda, ale jakmile došlo ke konfliktu mezi Tereskou a mnou, běžela jsem za tebou. Ty jsi byla zrovna nahoře a já jsem cestou za tebou vůbec neplakala. Držela jsem všechny ty emoce v sobě. Až ve chvíli, kdy jsem přišla k tobě, jsem to všechno pustila. Teprve tehdy jsem se cítila dostatečně v bezpečí, abych svoje emoce projevila. Ty jo, teď už to chápu. Když nemůžeme v dětství dostatečně projevit svoje emoce, když se necítíme dost bezpečí, abychom si to dovolili, pak se ty emoce zapouzdřují v nás a vylézají ven v nějakých horších podobách. To řekl Jung, jednou jsem to četla. Je to tak. Kdyby všechny děti uměly mluvit tak jako já, řekli by to svým rodičům taky. No, oni to vlastně říkají. Jenomže jenom takovým způsobem, který jsou vývojově schopni. Třeba tím, že nechtějí chodit nikam bez maminky, tatínka nebo jiný dostatečně blízký osoby. A dospělí jim bohužel většinou nerozumí. Řeknou, že jsou závisláčci nebo rozmazlenci. A nevidí, že ty děti trpí. My děti si potřebujeme třeba klidně do 10 let vždycky odskočit do bezpečného prostředí a tam se nabít. Jo, pak se zase jdeme vesele hrát. Tohle je přístup, který buduje naší sebedůvěru a sebehodnotu. Konfliktní situace vznikají mezi dětmi přirozeně. Tomu se nejde vyhnout a ani to není cílem. Jen potřebujeme mít na blízku někoho, komu bezmezně důvěřujeme, koho se můžeme nabít a můžeme pustit všechny emoce. Snaha dítě je úmyslně zvykat na těžké situace, na které nejsou připraveni, nevede k zocelení, ale k deformaci. Podobně jako náš dětský pohybový aparát neunese váhu, jakou unesou dospělí. Nikoho by nenapadlo říkat, dejte tomu 3letému dítěti na záda 30 kg, ať se zvyká. Musí se zocelit a posílit. V oblasti duševního a emocionálního zdraví, ale tohle dospělí dětem říkají běžně.